Student 5. ročníku psychologie a prvního ročníku žurnalistiky. Ve svých 24 letech je autorem tří knih s názvy Oktáva B, Nacucky a Velká míchaná. Knihy si sám prodává a také zajišťuje celý proces od korektury po projekt management. Mým hostem je Vojtěch Drašnar. Vojto, vítej u nás ve studiu. Děkuji za pozvání. S Vojtou jsme spolužáci a proto si budeme v průběhu celého rozhovoru tykat. Je ti 24 let a už hmm. máš na kontě tři knihy. Kdy a jak se v tobě poprvé probudila touha být spisovatelem? Mm, nemůžu říct, že by byl nějaký přesný den, kdybych si řekl, že budu spisovatelem. Uh, já si pamatuju, že už někdy na prvním stupni jsem se bavil se svým dědou a říkal jsem mu, že jednou dědo, hele, mě hrozně baví číst a já jednou napíšu knížku. A to byl v první stupeň na základce. A pak to tak ve mně různě tak dřímalo, jo, samozřejmě byly nějaký pokusy, už jako na tom prvním stupni, to bylo na pár papírech a hotovo. Pak to ve mně tak nějak spalo. No a pak uh, přišla chvíle jako před maturitou, kdy jsem měl nějak jako pár pokusů, že jsem zkusil něco napsat, ale skončil jsem, Protože se to jako nedařilo, nebo nebylo to úplně, že by mě to išlo. šlo. No a pak jsem odmaturoval a za maturitu já jsem dostal nový notebook. A to byl takový jakýsi startovní výstřel k tomu, aby začal psát. Tak vlastně tu chvíli, můžu říct po maturitě, že se doplňuji, jako fakt probudilo už na to, aby začal ty knížky jako psát s nějakou jako vážností, nebo jako fakt s tím, že už je opravdu jako napíšu od začátek až po ten konec. Mm -hmm. První knihu, román Oktáva B, si napsal při svém tříměsíčním pobytu mm. v Americe. Byla pro tebe tahle první spisovatelská zkušenost náročná, nebo se kniha, jak se říká, psala sama od začátku až do konce? Uh, tady je možná trochu nutný vzdůraznit, že já jsem to, ano, psal jsem to v té Americe, já jsem tam totiž uh, tři měsíce pracoval v kempu. A je důležité říct, že ten kemp byl v podstatě úplně uprostřed lesa. A když jakože ta moje práce skončila, třeba dejme tomu ve dvě odpoledne, tak jak bylo všude jako daleko, žádný město, nic, tak ono tam nebylo moc co dělat. To znamená pro mě ta oktáva B, to psaní, ty knížky, bylo takový únik z toho stereotypu jakýsi únik vlastně z toho kempu, z toho lesa, únik z toho, že jsem tam nemůžu říct zavřený, ale že jsem neměl tu možnost jakože se různě odjet, tak toho důvodu se psala v podstatě úplně sama, protože to byl právě ten příměný únik jako, z té tamní reality, prostě ponořit se do nějakého jiného světa, zakoušet v něm ty různé postavy, zkoušet v něm různé příběhy a tak. to tomhle se psala doopravdy snadno. To je věc první, ale pak je ještě věc druhá, a to je vlastně, že ta kniha Um, když jsem mi psal, tak jsem si říkal, že chci napsat doopravdy sofistikovanou, propojenou knihu od začátek až po konec. To znamená, že jestli se něco stane na začátku, tak jsem chtěl, aby se to projevilo třeba až na konce. V tomhle bylo těžký dopsat, protože bylo potřeba neustále si hlídat. Tady se stalo tohle, chci to projevit až tady, takže během toho to vlastně nesmím prozradit, ale musíme na to jednání těch postav navazovat a musím se k tomu vlastně dostat nakonec. Takže ano, psala se snadno a na tu druhou stranu byla trochu náročnější v tom, v tý myšlenkový mapě, v mapě těch příběhů, to jako doopravdy toho dobu držet tak, jak jsem potřeboval. Mm -hmm. Kniha je rozdílená do deseti kapitol. <coughs> Každá z nich je věnována jednomu žákovi z oktávy B. Ti se potýkají s určitou složitou životní situací, ať už se jedná o deprese, sociální fobii, šikanu, anebo rozvod rodičů. Proč jsi zrovna taková témata vybral? Mm, já mám totiž názor, že knížka je služba lidem. A ta služba lidem má sloužit jako poctivě a má mě to přinášet do toho života. Kromě toho, že by to měla být nějak jako ta knížka zdrojem zábavy, nebo že by byla uvolněním pro toho člověka, nebo zkrácením cesty na cestě, tak jsem vždycky chtěl, aby ta knížka měla v sobě nějaké poselství, nebo aby těm lidem pomohla. A k tomu se hodně váže to, že jsem studentem psychologie, to znamená, Uh, já o těch tématech mám přehled. Já o nich mám přehled samozřejmě z toho uh, hlediska vzdělávání, z toho hlediska teoretické a vlastně uh, mezinárodní klasifikace nemocní, když to tak řeknu, a tak dále. To znamená, že se v těch tématech orientuje jako hlouběji, než kdybych byl nějaký povrchní pozorovatel těch témat. A k tomu právě se váže to, že jsem chtěl, aby ta knížka nějakým způsobem složila lidem. A já jsem tam dával tady ta témata, že jsem chtěl, nebo toužil jsem, aby ta knížka, když si ten člověk přečte, tak aby řekl, aha, takže takhle to vlastně vypadá v hlavě člověka, který má sociální fobii, Nebo aha, takže vlastně deprese, to není, že se jako se a bude ti lépe. To je doopravdy jako dlouhodobá snížená nálada, nechutí životu a tak dále. Takže já jsem vlastně chtěl, aby ten člověk, když si to přečte, aby samozřejmě, aby ho to aby se třeba dojal u té knížky, nebo aby, uh, aby, prostě měl nějakou radost toho, že vlastně tu knížku čte. Zároveň, aby tam vlastně v té knižce bylo nějaký hlubší poselství, nějaký vzdělání, nějaký posun před pro toho člověka. Hmm. Myslím, že je kniha věrným zobrazením studentů ve škole z téhle doby a moc dobře se četla. A vlastně se vše opakuje až na ty sociální sítě, které před 20 lety nebyly. Knihu mohu doporučit, staří zaspomínají na svá školní léta a mladší čtenáři si řeknou, ty vole, to je jak u nás ve třídě. Tohle byl kousek citace z recenze na webu databazeknih.cz a na základě této recenze vidíme, že to četla i starší generace. Kdo byl ale tvá původní primární cílová skupina? Hní hmm, to divně, ale nikdo. Jak jsem říká, já jsem vlastně do knížku psal na jednu stranu trochu primárně i proto, abych se tak dostal z toho kempu. Sice jenom v hlavě, abych jsem tam stále navzůstával, mm -hmm. ale cílem bylo dostat se z toho kempu. Zabavit se, najít se nějakou smysluplnou činnost, přetvořit ji v nějakou tvořivost. Jak to, že jsem tam prostě byl v tom kempu, abych tam to odpoledne strávil jenom na sítích nebo tak, jako koukal se na filmy a tak, aby doopravdy tam třeba něco vzniklo. Mm -hmm. A já jsem to tohohle důvodu jsem tam necíl na nějakou jako cílovou skupinu. Konců jsem si říkal, dobře, dejme tomu, je tam teda ta kapitola, jsme zmiňovali sociální fobie. Může to pomoct tomu člověku, který v tu chvíli má, protože tam je i vlastně nějaký řešení, nástín toho řešení a tak dále. Může to pomoct člověku, který vůbec neví, o co jde, nebo má nějakou zkrasnou představu. Nebo člověku, kamarádovi, kamarádce, jehož právě kamarád ten druhý má tu sociální fobii, porozumě tomu chování. Návazně no nebo tři rodičům, že dovedou lépe pochopit, čím třeba to jejich dítě prožívá. Když má sociální fobii, že to není jenom taky, tak se neboj. Ale opravdu je tam ten bludný kruh myšlenek, je to těžký přetnout, je to dlouhodobá práce na to přetnutí. Takže vlastně cílová skupina v tohle důvodu vlastně není zpětně vymezená, jak jsem říkal, ta knížka má vlastně přinést ty informace do toho života, o životě jiných a tak dále, takže proto nemá nějakou cílovou skupinu. A to, že si to, bytě je to ano, psaný právě o maturantech, může to vypadat, že to je psaný původně jenom pro maturanty, tak i mě samotného překvapilo, že to vlastně čte i starší generace. A děláme to obrovskou radost, že vlastně ta knížka není jenom tak vymezená, ale že mi říct, jo, je to prostě i pro dospělý, pro dospívající, pro mládež a v toho mám fakt jako radost. Mě to tak jako samo vyplynulo. Podobným tématem se zabývá i tvá druhá kniha, která se jmenuje Na V ní píšeš o sexuální orientaci a přijímání sebe sama. Znovu tedy jde o psychologické téma. Vycházíš vždy ze svých vědomostí, mluvil jsi o tom, že jsi student psychologie, pomáhá ti tady tady ta tvoje aprobace psychologie, nebo si během psaní musíš nějaké informace i vyhledávat? Pomáháme to. Určitě mi to pomáhá. Na druhou stranu to opravdu nějaké informace já si musím jako dohledat, protože uh, ne všechno z rámci toho studia psychologie vím natolik dohloubky, nebo jsme se učili natolik dohloubky, abych já o tom dokázal napsat nějaký příběh, který je doopravdy jako reálný. Takže vycházím vlastně z toho, co mám tak nějak naučený, vycházím z běžného pozorování, z toho, co jsem tak různě slyšel a tak, ale vždycky je tam právě ta přidaná hodnota toho, že já si jako dohledávat ty informace. Je tam vždycky rešerše, je tam vlastně snaha to téma opravdu uchopit do hloubky, protože bych se nevrhnul do tématu a vnímal bych to jako hodně nezodpovědný, kdyby to téma jako zobral povrchně, nebo nedokonale, nebo nepřesně, protože ve chvíli, kdy si ten člověk to pak může číst, tak to, že to téma by bylo jako třeba jenom základně, povrchně, odbyt jenom proto, aby tam bylo, tak to by nemuselo vůbec udělat dobrotu, protože ta knížka má nějakou sílu a podle mého názoru ten autor té knížky k téhle tý síle musí přistupovat do opravdu jako hodně zodpovědně. Hmm. Je toto žánr, kterému se chceš věnovat i nadále? Hmm, zatím je v tom nejlíp. Určitě je v tom nejlíp. Já jsem se zkoušel i psaní jako s minulými příběhy a tak dále. Ale je důležité říct, že já ve svém věku, jako 24 letech, já se sotva vcítím do mysli 40-letého člověka nebo prostě do mysli 70-letého člověka. Já jsem tam prostě v té životní etapě ještě nedospěl. To znamená, abych o tom nedovedl napsat jako kvalitní příběh. To znamená, já se zatím troufám kvůli síle té knížky psát o tématech, které jsem ne nezažil, Tady kdybych měl zažít všechno, co je v těch knížkách, tak bych se zbálnil. ale tím, který, že se snažím uh, psát o takových postavách, jejich životní etapu já už jsem prošel, protože v tom vlastně vychází můj vlastní, toho vlastní můj život, to jsem zažil, že to do toho dovedu napasovat, protože prostě vím, jak to tam je a vím, jak to vlastně chodilo a to o nějaký starší generaci, kam já ještě nepatřím, bych prostě nedokázal vůbec tu chvíli napsat. <svík> Jak získáváš nápady na knihy? Inspiruješ se při psaní svým osobním životem, anebo třeba uh, příběhy uh, lidí kolem tebe, anebo jsou všechny příběhy čistě smyšlené? Uh, byla by obrovská lež, kdybych řekl, že to je čisté jenom v mý hlavě. Protože v podstatě všichni, každý autor žije prostě, nežijeme ve váku, žijeme prostě v bublině lidí, vidíme příběhy v televizi, slyšíme příběhy, víme, že se něco stalo. A to je vlastně taková ta inspirace, kterou my máme ve své paměti a kterou prostě jako tam dáváme, když píšeme. To znamená, ano, vždycky tam jsou nějaké moje zkušenosti nebo nějaké moje, co jsem kde slyšel nebo co jsem prostě viděl. Druhá věc ale je, že ty zkušenosti já si jako skládám dohromady jako pucle. To znamená, tady něco, tady něco, tady něco, tady něco, vlastní zkušenost, rešerše, znalost, studium psychologie, a vždycky se snažím udělat reálně vypadající, reálně působící, ale naprosto smyšlenou postavu. Já bych se ani opravdu netroufal dát tam příběh někoho jako existujícího. Mm. Jako zobrazovat tam někoho život, když tomu třeba ani nemám právo nebo povolení. To znamená doopravdy vždycky naprosto smyšlená postava, byť na naprosto reálných základech. Komu dá váš po knihy přečíst jako prvnímu na zhodnocení? Hmm. Uh, já vždycky, když napíšu knížku, tak takzvanou pracovní verzi. To je verze číslo jedna. To si představte, jakože tak, že prostě knížku dopíšu, a dám ji vytisknout, jako ještě v ošklivý obálce, když to tak řeknu, ale prostě jako už ve formátu knížky, a dám to nejbližším lidem, rodina, přítel a tak dále. A říkám, hele, tohle je moje další knížka, to je to pracovní verze, máte to tam jasně napsané a vy to prostě vidíte, to znamená, jsou tam překlapy, jsou tam chyby, není to ještě opět dobrý, prosím, přešte si to a dej mi vědět. No a ten člověk si to vlastně přečte a pak mi řekne, hele, je vidět, že v té první půlce ten člověk je takový, ale v té druhé půlce už je ale spíš takový. Nebo hele, hodně si tam opakuje nějaký slovo. A říkám, no vidíš, máš pravdu, to je autorská slepota, já už to prostě nevidím. Tak díky, že mi to říkáš, já se je ty zpětní vazby nazbírám a z toho vlastně udělám tu finální knížku, kterou pak jako nabízím, nebo mám prostě jako finální. Co tě po dopsání Oktávy B vedlo k tomu, jí jako první ze svých knih vydat a jakým způsobem to probíhalo? Mm, že jsem ji vydal, já jsem jí prostě věřil. Zase byla to prostě zpětná vazba od těch nejbližších, kterým se líbila. I mně samotný se líbila, nebo jako byl jsem hodně spokojený s tím, co jsem napsal. A teď jsem si ty, to bych mohl zkusit, nebo pojďme do toho, uvidíme, co se stane. A to tu chvíli znamenalo, že nechat si to vytisknout, aby se prodával tak logicky e-shop, sociální sítě, reklama na těch sociálních sítích. A to bylo nějaké jako období, kdy to běželo. A v tuhle chvíli já jsem to musel pozastavit. Jednak uh, jsou tam jiné povinnosti a jednak uh, už vím, nebo respektive mám nějaký data z toho prodeje, vidím, co jako funguje, anebo hlavně i vím, co chci nabídnout. Vím, že tam chci vlastně k té knižce nabídnout určitou přidanou hodnotu, tu jsem v tuhle chvíli neměl, i proto jsem to zastavil a uh, už se přádají plány, už se na nich pracuje k tomu, aby se to znova rozjelo a trochu jinak s mm. takovou větší intenzitou. Mm. Takže ten prodej knih je teď kvůli tvým státním z psychologie především přerušen. A Můžeš nám ale říct trochu víc o těch tvých plánech do budoucna? Ano, mm -hmm. uh, je teda kvůli té psychologii, ale nejenom kvůli té psychologii, hlavně teda kvůli tomu, že já ten koncept prode a celkově jako potřebuji úplně změnit. Plány do budoucna nastíním, ale nechám si to spíše jako většině pro sebe. Hodně vycházím z toho, že ta knížka služba že teda, když ten člověk přešel a řekne si, tak tady to je vlastně ta sociální fobie, tak aby měl třeba nějaký prostor, kde se o tom může dozvědět víc, nějaký ověřený informace. Hmm. Uh, to je jeden z těch příkladů a to u mě asi taky zůstanu, abych svít neprozradovat vám plánu. Hmm. Děkuji za rozhovor. Taky díky. Divákům děkuji za sledování a i nadále následujte na našich sociálních sítích.